Ale to tady desítky rozjeli svoji velkou finálovou výzdu, vidím tam Pardubice a to je Dominik Nališ. No a vedle něj to je Adam Petrek pěkný manévrem. Jede tam na jednotce, takže to byl hezký předjížděcí manévr v první zatáčce. Adam Petrek je na jednice, na dvojce to je Dominik Nališ na místě třetím domácí závodník Sebastian Pňovský, ten je na trojce. Poslední zatáčka, cílová linka, Adam Petrek. Opaský závodník je tam na místě prvním, tlačí se tam na ně ještě Dominik Nališ, ale už to nestihne, takže jenom dvojka.